Já vás zdravím ze zahrady ve městě. Dneska je 23. dubna 2023 a my máme hotovo, ošetřeno podruhé proti moneliové spále peckovin. Takže meruňky máme odkvetlý, udělali jsme druhé ošetření a když už jsme to měli namíchaný, tak jsme zrovna udělali v podstatě ty peckoviny všechny. Vzali jsme třešně, vzali jsme višně, vzali jsme švestky, ringle, broskve a postříkali jsme všechno. Slíbil se, že vám ukážu ten postříkovač, tak se na něj mrkneme. Tak, jak už jsem říkal, v tom jednom z minulých videí byl tady postříkovač Oleomag v osadě, což je výrobek, který prodává Mountfield. Já si o tom myslím svoje, prostě na nějaký hobby, velmi hobby využití to možná funguje. Jakmile máte zrostlejší stromy, tak veškerá sranda s tím končí a vlastně vy to nejste schopni tu postříkovou kapalinu aplikovat. Takže pokud máte stromy v takovéhle velikosti, 6, 7, 8 metrů, jo, takhle prostě vzrostlý, nebo nedej bože, tady máte meruňku, ta má takových 50 až 60 let, tak to už jsme bavíme někde o 8 metrech, tak v podstatě vy se dostanete do poloviny, jo, s tím Oleomagem. Takže my jsme koupili tohle. Je to ten typ SR430. Tady se lije benzín, nacucáte regulátor, jo, sytíč a takový nějaký věci. Nádobka je nějakých 12 litrů. Sem se lije ta kapalina, já už to teďka čistím. Tady si regulujete, kolik chcete propouštět té kapaliny, jo, jak moc chcete vlastně toho postříku, aby vám teklo. Takže od jedničky do šestky, to si natočíte tím kolečkem. Jo. Tady se to vlastně chcípe, jo, takže zastavíte, vypnete motor. Tady se pouští voda, jo, zvednete nahoru. Teče nám voda. Jo, dám dolů, neteče. Já do toho samozřejmě liju kvalitní, nebo ten nejkvalitnější benzín, co jenom jde. Používám 100 oktanovej z benzíny. Přidávám do toho olej octylu červený a přidávám aditivum, protože tady ten kanistr 5-litrový nám vydrží třeba na 2 měsíce. V rámci té naší kolonie, dosekaček a podobně, takže aby nestrácel tu svoji kvalitu, tak já mu prostě dávám to aditivum. Sice vás potom vyjde litr benzínu na 80 korun, ale prostě je to nejlepší investice, aby ten stroj dokonale fungoval. Takže když vlastně provedete ten postřik, údržba strašně jednoduchá, vezmete čistou vodu, nalijete do toho, my na to používáme tady ty 25 litrový nádoby. Je to dobrý v tom, že vlastně vy to dáte plný a máte to vlastně na dva ty postřikovače, takže vozíme to tady na kárce. A jeden stříká, druhej obsluhuje. Dělá mu takový ten servis dolívače, přines, odnes, podej, napísknutí. Píšou v rámci technických údajů, že na horizontální výtlak, takže v podstatě co vystříknete před sebe, byste měli se dostat na nějakých 12 metrů, jestli si to dobře pamatuju, a výtlak kolmo nahoru, takže vertikální, je 10 metrů, což samozřejmě je v laboratorních podmínkách, tady v těch našich se dostaneme třeba na těch 8, protože on vám tady, když se podíváte, jak teďka začal foukat trošku vítr, takže občas musíte prostě přestat a počkat, až ty poryvy přejdou a prostě stříkáte dál. Tak, já si to jdu naplnit, naliju si to vodou a ukážem si to za chodu, jak se to vlastně jenom čistí. Tak, vodu máme nalitou, zkontroluji tady ještě sítko, jo, vidíte, že tam je čistá voda, sítko vyklepnu, jo, jakž takž, šupnu zpátky, zavřem, jdem to profouknout. Jo, zavřeme, nastartujem, já trošku vyfouknu, bude to kravál, ale no tak, jednou rukou, je to složitější. Pustím vodu. Zastavím. Tak, dobrý, voda zastavená.
tak to bychom měli jinak ovládání, nevím, teďka úplně, možná jsem ukazoval, tady si vlastně seřizujete, kolik vám toho poteče, jak rychle vám poteče ta postříková kapalina, takže od jedničky do šestky, kolečko, jo, my to máme naplno, protože prostě spěcháme, tady se vlastně pouští, zastavuje voda, puštěno, jo, víte, že teče, zastaveno, no a tady máte pojistku vlastně od plynu, mačkáte si plyn, tady se to zdechá, jo, když to chcete vypnout. Start, tady máte samozřejmě ovládání sítiče a tak dále, dolívání benzínu, tady se dolívá ta kapalina. Používáme benzín 100-oktanovej, olej Štyl na řenění, je to dvoutaktní motor, takže dáváme tam olej Štyl červený a přidáváme aditivum, ať nám ten benzín se nekazí. Jinak ten výtlak opravdu je uváděný 10 metrů vertikálně, takže směrem nahoru, a nějakých 12 metrů u tohohle stroje, nějakých 12, 12,5 metrů horizontálně, takže do dálky. Jsou to laboratorní podmínky, tady teďka začal trošku foukat vítr, což ráno nebylo, takže musíte počítat s tím, že on vám to trošku ten vítr bude brát, takže ten strom obejdete prostě směrem po větru ze třech stran a tím kývavým pohybem nahoru dolů prostě ho so opláchnete. Tady ty stromy jsou už prostě velký starý, jo? Tady je třeba Meruňka, to už má určitě 50 let, tamhle je taková, abych řekl, dokonce 60 letá, tady tadle, jo, to je opravdu velikánský strom, je teda hustý, chtěl by trošku zdravotně odlehčit a prořezat, prosvětlit, ale teď se tomu tady nikdo nevěnuje, teď je tady nový uživatel nebo uživatelka, tak uvidíme, snad se tomu trošku bude věnovat. A vy, pokud máte opravdu takový stroj, jako jsme měli my, ten Mountfield, ten hobby, tak vy takovýhle stromy prostě neošetříte. A nejhorší je, že vy podle mě nejste schopni ošetřit ani takovýhle stromy. Jo? Ty, co jsou tady ty blíž, ty menší, nebo tady takovou jabloň, vy to prostě do té koruny s tím olejomakem nedostanete. My jsme ho měli, zkoušeli jsme to, já si myslím, že výš jak 5 metrů se s tím prostě nedá vyfoukat. V momentě, kdy vy zvednete, tady to ústí takhle, nad úroveň té nádrže, vidíte, že už jsme tady, jo, nahoře nad úrovní té nádrže, tak vám to okamžitě přestane stříkat. Což tady se nestane, protože oni tady někde mají hadičku, kterou teď tady nevidím, ale někde tady je hadička, která vede, jak kdyby od výfuku, a vede do té nádržky a ona tam tlačí vzduch, takže to opravdu funguje úplně skvěle. Ještě se do toho dá přikoupit čerpadlo, je to taková, jak kdyby spirálka, oni vám to namontují tady do té spodní části té nádržky a to by mělo míchat tu postřikovou kapalinu a mělo by to pomoct tomu výtlaku. Když jsem se opravdu ptal, tak mě řekli, na 100 prodaných postřikovačů smontují jedno čerpadlo, takže prostě 99% lidí to prostě nechce, nepoužívá, stojí to docela dost peněz. A my to tady nemáme a funguje to i bez toho naprosto dokonale. Navíc, když budete stříkat nějakou olejovou bází a dáte si trošku vlažnější vodu, tak jak jdete a kývete se, tak se prostě, jo, ta kapalina pořád hýbe a míchá se, takže vlastně tyhle problémy vůbec nejsou. Tak, teď nechám půl nádrže zhruba čisté vody. Tady v té trubce, kterou ta postříková kapalina vlastně teče, je taky ta voda, je to zavřený. Tím pádem nám to nezaschne a máme vyřízeno. Co je dobrá věc, my jsme si přikoupili tady ten bederní pás, který k tomu standardně se neprodává. To není součástí toho stroje. Stál, tuším, že kolem 800 korun a ten je tam přídavný. Jo, můžu doporučit, opravdu to je, když nesete opravdu velmi těžký batoh, tak tohle je výborná věc. Tak, to je všechno. Nevím, co bych dal, kdo bude mít nějaký dotaz, klidně mi napište do komentáře, já vám tam odpovím, pokud budu vědět. A ta cena, ještě jsem, nevím, jestli jsem říkal, je někde zhruba kolem 14, možná 15 tisíc. Asi se to nevyplatí, kdybyste měli takovouhle zahrádku vlastně, tak se vám to určitě nevyplatí, ale když se bavíme o třeba už tady 500 tisíci metrech, tak už je to na zvážení, opravdu. Když budete potom fakt to používat během roku i v době vegetace na ten list a těch postříků za ten rok uděláte třeba 6, tak uvidíte prostě, jak vám to ušetří tu práci. Takže ten, kdo má sad, jasná volba. Samozřejmě i výkonnější stroj,
Jo, tohle je ta SR430, dělá se ještě SR450. Má ten výtlak ještě větší. Má, myslím, o litr nebo o litr a půl větší nádržku a dokonce umí rozmetat granulované hnojivo, ale my to tady nepotřebujeme, takže my jsme vzali tohle. Poměr cena výkon, podle mě naprosto skvělý. Děkuju vám všem za pozornost, kdo bude mít dotazy, napište mi do komentářů, co budu vědět, řeknu vám, co ne, odkážu vás na stránky asi výrobce toho štylu, tam se dočtete snad úplně všechno. Mějte se pěkně a zase někdy ještě vám ukážu jednu věc. To taky nevím, jestli jsem ukazoval. Už to mám splácaný, dneska jsem fakt hrozně unavený, takže aplikaci jsme dělali prostředek Signum, protimoniliové spále, takže jsme stříkali vlastně všechny peckoviny a používali jsme na ulpění aditivum Silvet Star, což je to smáčedlo. Ono vám to ulpí, večer má začít pršet, takže on nám tady za 2 hodinky ten postřik uschne a už nám ho ten déšť prostě díky tomu smáčedlu nesmije. Takže za mě aplikace provedená úplně dokonale a budeme doufat, že nás tady nebudou trápit houbová nemocnění. Mějte se fajn a naschledanou zase příště.